Oblíbenou a vyhledávanou akcí ve Velkých Pavlovicích každoročně je Den dětí na penzionu André. Také letos se všichni malí hosté mohli těšit ze spousty zábavy, jako byl například skákací hrad, skluzavka nebo malování originálních obrázků. Tou pomyslnou třešinkou na dortu ovšem bylo představení Michalané svatby. Letošní program byl jako v minulých letech, hlavním tahákem byl samozřejmě Michalané svatba. A potom vlastně máme nafukovací atrakce tady vlastně před penzionem a i u výrobní haly. Takže ten program zůstává plus minus stejný, ale myslím si, že návštěvnost tomu odpovídá, že děti jsou spokojené a hlavně rodičové. Myslím si, že opravdu i po těch letech, co to konáme tady ve Velkých Pavlovicích, tak těch lidí se vrací a i přibývají nově. Hvězdou dne byl Michal Nesvadba, tvář kouzelné školky. Ten se dětskému publiku věnuje více než 30 let a krásné prostředí místních vinohradů kolem penzionu mu není neznámé. Vystupuje tu totiž pravidelně. Soukněte do něj. Jo. Pozor, letadlo. Pozor na kamarády. A letíme. Vydržte ve vzduchu. Začíná bouřka. Kuřata, pištíme. Budeme přistávat a já si jdu vybrat toho třetího, kdo dostane dál. Ruce do vidolu. Uděláme všichni štronzo. A samozřejmě to pořád baví, to je důležitý. A ta inspirace přichází hlavně od těch dětí, protože já mám takový štěstí, že kamkoliv se podívám, tak tam vidím něco zajímavého a pak to přetvořím. Rád si hraju, to je výhoda tohle zaměstnání, protože si pořád můžu kupovat hračky. Takže ta inspirace v těch hračkách, v těch dětech, jak si s nima hrajou a já to potom přetvořím, udělám z toho nesmysl a ono se jim to líbí. Já ty programy samozřejmě jakoby obměňuji, ale zároveň tam vracím něco, co už viděli. To je taková zkušenost mého dětství. Když jsem byl na panu Jedličkovi, to byl herec pro děti, a on hrál jednou něco, co se mi hrozně líbilo, já jsem šel podruhý na něj a on to tam nehrál. A já jsem byl hrozně smutný. Tak já vždycky ve svém představení takový ty pecky, ty hlavní věci mám vždycky, aby ty děti si řekly, a to já znám, a už dopředu věděli, co asi bude. Holky, začínáte. Holky, kostku, zatřepte s kostkou, jenom holky. Kolik máte číslo? No to asi vyhrajete. Holky lezou nahoru. Jedna. 2, 3, 4, 5, 6. Holky vedou, kluci jsou na řadě. Kluci, kolik máte? 8, jo, tady někdo házel dvakrát, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stejně. S tvorbou pro děti navázal na rodinnou tradici, kterou svými pořady založil jeho otec Miloš Nesvadba. On maloval hodně ty obrázky do knížek, ilustroval knížky a on měl bez zvyku ty obrázky dávat na zem. A já jako malý kluk a můj bratr, který je teda o 7 let mladší, jsme mezi tím běhali, měli jsme to jako domy a ulice mezi tím, což on byl nervózní, protože mu dal práci namalovat obrázek, tak bral mě do divadla, do zákulisí, takže já jsem v tom vyrůstal pořád, takže ty skvrny to na mě nechalo řádně. My se nacházíme na Jižní Moravě. Máte vztah nějaký k Velkým Pavlovicím? Znáte to tady? Já obvykle ta města znám, že jenom projíždím, ale tady už jsem byl víckrát, tady jsem i strávil 2 noci za sebou, samozřejmě ve sklípku, to my Pražáci, vy se možná budete smát, ale máme to rádi a samozřejmě to víno, asi nejsem odborník, ale jak mi říkal kamarád, když ti to chutná, tak to pij, no tak já to mám rád ten kraj, hlavně jsou tady jiní lidi, tak to jako v tom dobrým slova smyslu. Já mám ženu z Brna, i když ona je ze Severní Moravy, tak jsem ji našel v Brně, žila tam 10 let, takže ona se sem ráda vrací taky. A v tom křemílek na něco narazil. Jo, to byla pecka. Bob dostal ránu, že viděl kolem své hlavy samé hvězdičky. Dobrý je to, dobrý, dobrý. Chemestová se na to nemohla dívat, vykřikla, necháte toho. Mějte se fanfárově, ahoj. Vykulení, co? Tak na mě zavolejte všichni. Ahoj!